Ahoj, jmenuji se Terka a zdravím všechny kancelářské krysy. Bolí vás záda a hledáte cviky na protažení a uvolnění od stresu? Mám pro vás super pomůcku. V kanclu nezabere tolik místa a budete se divit, jak vás naláká ke cvičení. Jmenuje se Gibor. Jak všichni víte, cvičení je nutné dělat preventivně a často. Když si vygooglíte nudné cviky, budete je dělat jednou za 3 dny. Na Gibor si vlezete ale i několikrát denně a rádi. Navíc bude lákat i vaše kolegy a zpestří vám šedé kancelářské dny. Kromě cvičení se na něm dají dělat i cool triky. Tak pojďme na to. Prvním cvikem je diagonála, která je vhodná pro posílení hlubokého stabilizačního systému a hodí se jak pro cvičení bederní a také hrudní páteře. Na slacklineu si vlezete kolenem a rukou opačné strany se opřete. Zvednete ruku v prodloužení páteře a pokud vám rovnováha dovolí, tak zvednete i nohu. Druhý cvik, vhodný hlavně na posílení hrudní páteře, uděláte tak, že se opřete a uděláte plank na gibordu a postupně můžete posouvat pravou nebo levou rukou do strany. Tím si perfektně trénujete mezilopatkové svaly. A pokud si to budete chtít ještě stížit, můžete si zároveň snížit a jít trošku do kliku. Tak, parádní. A poslední cvik je vhodný hlavně na bederní páteř. Začínáte tak, že si lehnete na záda a nohy si dáte na slacklineu. Ruce podél těla a pak postupně zvedáte pánev směrem nahoru. Výborně posiluje jak zadové svaly, tak je dobrá i pro vás kyčelní kloub. A zase dolů. Pokud je pro vás cvik moc jednoduchý, můžete jednu nohu natáhnout a zvedat jenom takhle na jedné. Pořád se snažíte nohu držet v rovině, aby byla koleno, pánev a ramena v jedné linii. Na začátku jsem říkala, že gibord je také výzva. Proto můžete se svými kolegy například vyzkoušet, kdo vydrží díl na slackline nebo kdo udělá nejvíce dřepů. A ten, kdo prohraje, tak bude prostě mít nádobí. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na gibordu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde gibord pořídit.